Sparta a Teplice si rádi a často vyměňují hráče, ale budou fanoušci vědět, kdo kdy jak za koho hrál. Dobrý den, můžeme se zeptat, věděl byste, kdo ze Spartanů obléknul dres Teplic v minulosti? Pavel Voříšek. Ano. No, Petr Voříšek. Jo. To nevím teď. Poštůlka dřív. Jo. Voříšek, Petr. Přesně tak. Nevím, nemám ponětí. Ježišmarja, tak to ježiš, tak to vám nepovím. Ježišmarja. V loňské sezóně to byl Pavel Horvát, ale teďka nevím. Ano. Na soupisce Teplic je 5 bývalých hráčů z Sparty. Věděl byste aspoň 2? Tak to je Verbíř. Tomáš Jun. Ano. Jun. Ano. Jun Lukáš, no. Ano. Mareš. Verbíř. Ano. Teplický kádr já vůbec neznám. Jun. A jak dopad minulý zápas, když hrála Sparta a Teplice proti sobě? Doma 1-0 jsme vyhráli. Sparta prdla, ale nevím kolik. Netuším. Doma na Letný 1-0. No, řekl bych, že Sparta vyhrála, ale jakým rozdílem, nevím. Řekněme 3-1. Ježíš Kriste. Mám pocit, že Sparta prohrála. Ta vyhrála 1-0. Správně, výborně, viděl jste úplně všechno, vám gratuluju. Dostanete ode mě dárek, samolepku Gambrinus, pak vám dám, co tam ještě mám, píšťalku fotbalovou Gambrinus a tenhle ten předmět, který nikdo neví, co to je. Gratulujeme. Tak na Spartě vědí, na Spartě nemají krátkou paměť, pamatují si hráče Teplic i Sparty. Fotbal, hudba a lifestyle. To všechno a mnohem víc uvidíš v reportážích na XTV. Sleduj na XTV každý den od pondělí do neděle na www.naex.cz. Na XTV ti přináší Gambrinus.